jsou tam propadlí. Ale počkej, já mám goučka, vezmem ten pytlík a házecí. Tak a chyť se toho, jo? Držíš se? Pomotejte si to kolem sebe třeba. Povolím to. Pomotej kolem sebe. Máte druhý házeč? Ne, nemám ho, ale ten druhý asi nerozdělávej. Nerozdělávej ho. Stačí jeden. Já tam to zaplatím. Ale dobrý, v pohodě, když je to jedno. Vyndejte ty z lékařského batohu, vyndejte ty deky. V našem autě je také lékařský batoh. Tady z 16. Takže máme, jo, všechny v tepelným. Dobrý, zavři toho, Pepo. Zatopíno tam je.